Veronika Jíková je v cíli, bronzová medailistka olympijských her 2018. Je tam pátá, Eva Samková má bronz. Přichází skutečně obrovský úspěch. Dosáhla šokujícího zlatého úspěchu. Karolina Hermanová má bronzovou medaili ze závodu na 500 metrů. Pět cíle a je to zatím třetí místo. A teď už je tady poslední novinka, technicky to Sáblíková jede velmi dobře a půjde na první místo, bude to pod 4.03 určitě, 4.01, 94, rekord dráhy. Česká rychlobruslařka Martina Sáblíková získává stříbrnou medaili. Moravec je stříbrným medailistou z olympijských her v závodu na 12,5 kilometrů. Eva Samková už je na první místo, Eva Samková na první pozici. Teď je to hlavně o ní, teď je to o tom, jestli zvládne tuhle jízdu bez chyby. Eva Samková je na závěrečném svahu a Eva Samková je olympijskou vítězkou. Máme zlatou medaili zásluhou kníraté Evy Samkové. Její český knírek přinesl českou olympijskou radost. Český biatlon bude mít další medaili z olympijských her v Soči. Češi slaví v tomto smíšeném štafetovém závodu druhé místo. Second then, they needed a special throw to avoid falling 2-0 behind. Watch here how Skaslian won her team 3 points. So here we go, the last in the ladies free here in the first ever team event in the Olympic Winter Games. Team Russia are pretty much unbeatable. They've got 57 points in the bag. Yes, 141.51. Let's get it to space.
keeps his flight and pushes it through. He likes that a lot. Two victories in Lillehammer to open the World Cup season before Maren Lundby took over. So out the house, 106.5 in the first round. It's another very strong jump from Katarina Althaus. Píše olympijskou historii. Největší měření sil na zimních olympijských hrách je u konce.